Dobrý večer, pane hejtmane. Hezký večer z Brna všem a děkuji České televizi za poskytnutí prostoru k této debatě. Tak já děkuji vám. Pojďme možná na úvod jednu věc. Já rozumím vaší argumentaci, že jste se šel poklonit památce padlých vojáků. Konec konců to říkala i vaše mluvčí. Tomu já rozumím a to, jestli dovolíte, to já nechci rozebírat. Já bych chtěl rozebírat tu konkrétní fotografii. Mě by zajímalo, proč vahou hejtmana podporujete motorkářský klub Noční vlci? Tak zaprvé, já jsem byl na včerejším pietním aktu na pozvání ruského generálního konzula v Brně a jak sdělila má tisková mluvčí, předtím jsem byl zhruba na 10denní pracovní návštěvě Číny a nestihl jsem řadu pietních aktů na Jižní Moravě. Víte, já si myslím, že Noční vlky mediálně vyrábí především česká média. Já jsem tam včera viděl zhruba 20 ruských motorkářů. Viděl jsem tam také řadu motorkářů z České republiky a ze Slovenska, o těch úplně mlčíte. A já jsem tam včera položil věnec společně s ruským generálním konzulem. Lidé si chtěli udělat několik fotografií. Vy jste ukázali jednu, kde byli i příslušníci klubu vojenské historie. U nich byli motorkáři. Já jsem ani neskoumal, kolik těch motorkářů je ruských, kolik z nich je českých nebo kolik je slovenských. Já jsem skutečně včera byl na centrálním hřbitově v Brně proto, abych se poklonil všem padlým vojákům sovětské armády. Mezi já se nimi byli Rusové, mezi nimi hitmane. Byli nezlobce. Ano, já se hluboce omlouvám, ale to je ten moment, který já jsem říkal, že já bych nechtěl rozporovat. To tomu základ, já rozumím. Já se bavím o té samotné fotografii. A já se prosím, nechte mě domluvit, pane hejtmane. Prosím, nechte mě položit tu otázku. Prosím. Dobře, ale velmi stručně, prosím. Mezi těmi padlými na ústředním hřbitově v Brně jsou stejně tak Rusové, jako Ukrajinci, jako příslušníci jiných národností, které žili v Sovětském svazu. A já jsem včera neudělal nic jiného, než že jsem šel jsem se šel poklonit jejich památce a vzdal jsem čest tomu, že skutečně na konci války v dubnu 1945 padli tady v Brně na Jižní Moravě pro svobodu Československa, pro svobodu českého a slovenského národa. Tak pane hejtmane, děkuji vám za tento exkurs. Já bych ale potřeboval se vrátit té své otázce. Je to vaše volba, s kým se budete fotografovat. Je to vaše volba, vedle koho se postavíte. A vy jste si vybral, že jste se postavil vedle lidi, kteří jsou například na sankčním seznamu Spojených států. A proto já se ptám, nezlobte proč se, hejtmane, ale ne, prosím, a teď mě nechte domluvit, pane hejtmane. Teď budu pokládat otázku tak, já. Děkuji vám. Redaktore, já se ptám, prosím, nechte mě domluvit, pane hejtmane. Moje otázka zní, proč hejtman, který zastupuje kraj navenek podle zákona o krajích, proč se postaví vedle lidí, kteří jsou například na sankčním programu nebo na sankčním seznamu Spojených států? Pane redaktore, ale vy lžete divákům. Lidi, kteří jsou na sankčním seznamu, přece nepustili policejní orgány šengenského prostoru vůbec do České republiky. Jestli tam vedle mě včera stáli motorkáři, a já znovu opakuji, nevím, kolik z nich bylo ruských, kolik českých, kolik slovenských, tak to museli být lidé, kteří, když se vstupovali do Schengenu, prošli důkladnou policejní kontrolou. Mnohem důkladnější než třeba imigranti, které pozvala paní Merklová do Spolkové republiky. Tady toto byli lidé, kteří byli vpuštěni do schengenského prostoru. A já logicky předpokládám, protože mám důvěru v policejní orgány těch států, které leží na hranicích Schengenu, že tady jsou lidé, kteří mají v pořádku svoje doklady. Nejsou to žádné hledané osoby, ani tady nejsou osoby, které nemají právo vstupu na území České republiky. Takže podsouváte mi něco, co není pravda. Já jsem se tam včera vyfotografoval s motorkáři, znovu opakuji, nevím, kolik z nich na té fotce je českých, slovenských nebo ruských. A dokonce tam byli i příslušníci klubu vojenské historie. Takže to byly dvě fotografie, které tam včera vznikly. Tak já si vyprošuju, abyste říkal, že lžu, protože to není pravda. Já vám můžu citovat nejenom z veřejných zdrojů, ale konec konců je to překlad stránky amerického ministerstva financí, kde se říká, že... Nechte mě domluvit, pane hejtmane, prosím, nechte mě domluvit. Také jsem vás nechal domluvit. Jejich vůdci jsou na seznamu, sankčním seznamu Spojených států a do něj byl zařazen i klub, protože podle prohlášení vlády Spojených států se tam podílel na kriminálních aktivitách zastrašování oponentů a měl na ozbrojených akcích a verbování ozbrojenců pro konflikt. Tak dokončil jsem svoji větu. České právo, na našem území platí české právo. Vy jste česká veřejnoprávní televize, vy nejste tiskový orgán vlády Spojených států. Ne, já jenom nechci, abyste říkal, že lžu. To je jediné, co nechci, pane hejtmane. Vy jste totiž řekl, že jsem tam stál s lidmi, kteří jsou na nějakém seznamu. Já předpokládám, že kdyby ti lidé byli skutečně na sankčním seznamu, tak je prostě pohraniční orgány nevpustí do schengenského prostoru. Takže nezlobte se, nepoužijte tedy silné slovo, že lžete, ale fabulujete a podsouváte, protože já jsem tam stál s lidmi, kteří se legálně dostali
dostali do šengenského prostoru. Já tomu rozumím, ale vy rozumíte tomu, doufám tedy, pane hejtmane, že pokud jaksi předseda toho klubu a konec konců i ten celý klub byl prohlášen Spojenými státy a byl uveden na sankční seznam, že konec konců vy stojíte vedle někoho, kdo reprezentuje někoho, kdo je na sankčním seznamu Spojených států. To je ta otázka. Pane, ale já si myslím, že se točíme v kruhu. Točíme se v kruhu a úplně zbytečně, protože já znovu opakuju, já jsem tam včera přišel na pozvání ruského generálního konzula. S ním jsem položil věnec, s ním jsem se poklonil památce těch padlých a kolem bylo několik set dalších civilních účastníků té akce, kterou já jsem neorganizoval. A prostě vyprošuji si, aby se tady z toho stávalo takovéto mediální divadlo. Jestli 20 lidí, jak jsem dneska slyšel během dne, 20 ruských motorkářů, ohrožuje zásadním způsobem bezpečnost České republiky, to jsme to teda dopracovali. Těch 20 lidí, opakují, má pasy, muselo projít bezpečnostními kontrolami přístupu do šengenského prostoru ve srovnání s milionem lidí, kteří přišli do Německa a u tisíců z nich vůbec nevíme, kdo to je a jestli oni náhodou nepředstavují reálné bezpečnostní riziko. Tak pojďme k tématu, se tady dělá z komára velbloud, je to bouře ve sklenici vody. Představitelům TOP 09 a ODS bych rád zkázal, že v těchto dnech vrcholí kauza pana Bakaly, ten vytuneloval OKD. U tématu, pane hejtmane, prosím. Tyto dvě strany financoval pan Bakala a o tom pojďme zůstat, prosím, u tématu, pane hejtmane. A najednou je tady problém s jedním položením věnce a pokloněním se památce tisíců padlých vojáků z konce druhé světové války. Já se omlouvám, pane hejtmane. Mně to připadá trapné. Já se omlouvám, ale nikdo nerozporuje to poklonění. Já se chci zeptat na tu fotografii, protože já ji nerozumím. Já se ptám, proč politik se postaví do takového hloučku a vybere si, že na té fotografii bude. Proč jste se postavil vedle hesta Jsme ruští patrioti? Vedle symbolu srpa a kladiva. Někdo na nějakém ale plakátu, neměl jste si to rozmyslet? Nezlobte se, jak rozmyslet? Já jsem tam stál na fotografii s členy klubu vojenské historie, vznikly dvě, jeden je s těmi vojáky, oni se pak vzdalovali, vznikla druhá. Nezlobte se, já jsem dneska na jednu otázku, co říkám fotografii s ruskými vlky, odpověděl a vám to budu citovat do České televize. Někteří čeští politici mají možná na svých stolech fotografie s českými tuneláři z 90. let konce minulého století. Já mám po včerejšku fotku s ruskými motorkáři, já se nemám za co stydět. Já jsem jako hejtman byl vzdát úctu padlým vojákům sovětské armády, kteří tady osvobodili Jižní Moravu. Ještě pořád historie z pámbu zaplať platí, takže nás osvobodil Sovětský svaz, nikoli v Německo. Kdybych byl v Plzni, tak se asi klaním s americkými motorkáři a tam by asi žádný problém nebyl, že? Já se možná vrátím k tomu, co jste řekl o tom, o těch tunelářích. Říkáte, že někdo má fotografie z tuneláři 90. let, já mám fotografii s ruskými motorkáři. Tedy pokud tomu rozumím, tak říkáte, že ruští motorkáři jsou stejně špatní jako tuneláři z 90. let a pak se tady ptám, proč se s nimi fotíte, pane Hitler? Já to nesrovnávám, já jsem odpověděl to, na to jsou vaše slova. No, dobře, ale v nich není srovnání. Já jsem říkal, někdo se fotil s tuneláři v 90. letech, já jsem se včera vyfotil s ruskými, možná i českými a slovenskými motorkáři. Já jsem ty lidi nelegitimoval. Prostě tak, jak tam stála skupinka na hřbitově, požádal mě generální konzul o fotku, tak jsem se vyfotil. Chápu, že dneska z toho někteří mají aféru, někteří možná radost, že někde Hašek udělal chybu. Já žádnou chybu necítím. Prostě znovu opakuji a znovu ještě příští týden půjdu na ústřední hřbitov, pokloním se památce padlých sovětských vojáků. Já jsem včera ty motorkáře nevítal v ruštině, tak jako loni Petr Vokřál sudecké Němce v němčině tady v Brně, takže já se nemám za co stydět. Jste spokojen s tou fotografií a udělal byste to znova, pane hejtmane? Já jsem tam nešel kvůli fotografii, pane redaktore. Já znova opakuji. Já jsem včera šel uctít památku padlých sovětských vojáků, Rusů, Ukrajinců a dalších. A jestli se mě ptáte, jestli bych šel znova na ten hřbitov, ano, šel. A ne, pokaždé, já se ptám, jestli půjdu, znova byste se postavil vedle nočních vlků a vyfotil se s nima, pane hejtmane. Ruských a dalších vojáků. Co se týká fotografií, znova opakuji. Já nevím, odkud to víte vy, já neznám složení těch lidí na té fotce, nevím, kolik z nich jsou Rusové, kolik Češi, kolik Slováci a prostě nezlobte se, tohle to už mě přijde jako náznak mediálního linče, zbytečného mediálního linče. Upřímně, ono se stačí na tu fotografii podívat, co mají na sobě, jaké mají nášivky. Ale já myslím, že jsme zodpověděli ty otázky, které já si to myslím také. Pane hejtmane, vám mnohokrát děkuji, že jste byl se mnou. Mějte se hezky. Dobrou noc. Hezký večer. Naschledanou do Prahy.